Já vás všechny moc zdravím a vítám vás u nového videa a v dnešním videu vám ukážu takovou naší večerní rutinu se Charlotkou. Když je venku hezky, tak většinou ještě chodíme takhle na večer na takovou menší procházku kolem baráku nebo tady prostě po okolí, aby jsme si užili toho sluníčka a zároveň, aby se Charlotka trošku unavila. A kde je ten pavouk? Tady, tady. Já ho nevidím, Charlotko, ale... Co? Nana, to je papa, ne je můj. Charlotko, to byla můra. Můjko. To je čmelák. Čmelák. To koko. Ty pokr... To koko mi. Ty tu pusu nezavřeš. Byli jsme venku fakt asi jenom půl hodiny a docela mě i překvapilo, že se Charlotka už tak těšila domů a dobrovolně šla, protože ji většinou musím nutit a přemlouvat, ať už jdeme domů. Potom jsem teda trošku pouklízela kuchyň, protože jsem Charlotce chtěla chystat takovou menší večeři a vzhledem k tomu, že je moje kuchyň fakt malá, tak se tam nedalo hýbat. No, takže jsem trošku pouklízela s mojí malou pomocnicí opět a šla jsem chystat tu večeři pro Charlotku, a to chleba s lučinou a šunkou a k tomu jsem ještě udělala rajčátka. No a mezi tím, co Charlotka jedla, tak jsem se ještě rozhodla, že si dneska zacvičím, tak jsem si rychle na YouTube našla nějaké video na cvičení a jak můžete vidět, tak si Charlotka ještě chtěla přidat, tak jsem jí dala půlku chleba a k tomu rajčátka, protože ty totálně miluje. A asi kolem 7 hodiny jsem už dala Charlotku do vany, měla ty rajčata snad i ve vlasech. Každopádně já se někdy koupu i s ní, ale vzhledem k tomu, že jsem dneska chtěla cvičit ještě, tak jsem ji jenom umyla, napustila jsem ji trošku v vanu a nechala jsem ji tam. Ona fakt koupání úplně miluje, hezky si tam hraje sama i, takže to mi vyhovuje, no a já jsem si teda mohla jít aspoň zacvičit. Takhle na večer děláme už nějakou klidnou aktivitu, jako prohlížení knížek, kreslení. Dneska jsme například zkoušeli tenhle samolepkový sešit Hledej barvy a dítě se vlastně podle toho učí poznávat barvy. Charlotce to sice moc nešlo, ale dalo se to čekat, protože to viděla poprvé, takže budeme trénovat a brzy se to určitě naučí. Je housenka, šíkulka, no vidíš to? Charlotka ještě chtěla teda mlíčko, tak jsem jí ho udělala, je už na to zvykla takhle před spaním. A potom jsem jí šla teda vyčistit zuby, v tomhle je fakt strašně moc šikovná, že si je tak nechá hezky vyčistit, že už umí tu pastu vyplivnout, protože z začátku to byl docela boj. Tam už honem do postýlky, ale Charlotka si zapomněla svoje oblíbené medvídky, bez kterých ani ráno, tak si je vzala a šla jsem jí hezky uspat. Když jsem Charlotku uspala, tak jsem se šla odlíčit, dát si krém, sérum na řasy a ještě takovou mast na koutek, který momentálně mám. No a potom jsem se šla ještě učit na kosmetický kurz a to je asi tak celá naše večerní rutina. Doufám, že se vám video líbilo, pokud ano, tak budu ráda, když mě podpoříte odběrem, lajkem nebo komentářem. No a budu se těšit u dalšího videa, tak se mějte krásně.